Tak ještě jednou dobrý den, já se jmenuji Zuzana Auská a moje specializace je restaurování soch a zároveň soch s polychromí. Takže bych vám ráda nejdřív řekla obecně něco o problematice restaurování polychromí, protože je to obor, v kterým se učinilo za poslední dobu velký skok oproti tomu, jak se restaurovaly objekty tohoto typu dřív, takže je to zajímavé. Víte, co je polychromie? Promiň, že tě No, to přeruším. tam teďko. Za to vím. Tak si asi vysvětlíme základní pojem. Určitě. Výborně. Takže na dílech sochařské produkce se často nalézá souvrství různých barevných úprav. A někdy můžete říct, že je ta socha natřená a v podstatě se dostáváte k tomu, co je polychromie. Polychromie jako samotný termín pouze znamená, že ten nátěr na té soše, ta vrstva nebo to stvárnění je mnohobarevný, že je tam více barev. Oproti tomu termín monochromie označuje, že ta socha je natřená nebo je nějak barevně pojednaná, ale pouze v jednom tónu. Může být třeba bílá, protože to evokuje nějaký ušlechtilejší materiál. Proč se sochařská díla upravovaly barevně? Jsou to právě tyto důvody. Často šlo o to vytvořit třeba efekt nějakého jiného materiálu, než z kterého to samotné dílo bylo vytvořeno. Takže sochy se často dělaly ze dřeva, nebo z kamene, nebo ze štuku, ale autoři chtěli dosáhnout dojmu, že je to třeba vyrobené z karrarského mramoru, který je jenom v Itálii, který tady nemůžete vytěžit, takže to natírali na bílo a vytvářeli iluzi toho, že se jedná o jiný materiál. Když se setkáváme s těmi termíny v restaurování, tak dneska právě protože my vnímáme termín polychromovaná socha, jakože že se na tom díle nachází barevná úprava, ale není to, jak jsem vysvětlila, úplně přesné, protože to v podstatě znamená pouze, že ta úprava je mnohobarevná. A proto se někdy používá spíše termín povrchová úprava, což znamená, že přeneseně pochází ten termín, se přejal do našich jazyků z němčiny, v angličtině je to trošku jinak, ale v podstatě to teda označuje jakoukoliv tu úpravu, ať monochromní nebo polychromní. A ještě můžeme taky se setkat s termínem povrchová vrstva, což označuje to, že přímo na tom díle máte vrstvu té barvy, protože zároveň té mnohobarevnosti může být dosaženo i jinými způsoby a v případě, že je třeba ta barevnost zapytá, pokud jde o díla ze štuku a barevnost je třeba zapytá přímo v té omítce, tak už tam nepozorujeme tu vrstvu, takže občas používáme ještě termín povrchová vrstva, kdy je z toho zřejmé, že se opravdu jedná o vrstvu nátěru. Tak je to hodně složitý, ale doufám, že jste si z toho něco odnesli. A na obrázku můžete právě vidět detail, makrofotku, jak může vypadat takovéhle souvrství těch nátěrů, tedy polychromií, na soše. Je to z reálného objektu, ale ne tamhle z toho, tam nebyla ta barevnost tak bohatá. Takže ta spodní modrá vrstva, která prosvítá, ve skutečnosti, když se odkryla, tak byla třeba to tělová barva a ono to v tom blízkém pohledu často klame, protože když se podíváte na makro a máte vedle toho ještě ty jiné souvrství barevných vrstev, tak se vám ty barvy složejí do trošku jiného obrázku, než pak ve skutečnosti, když odkryjete větší kousek, tak s kterým se můžete setkat. Ještě to chvíli bude trochu teoretický, ale nebojte, fakt se dostaneme k nějakým praktickým už případům. Takže úplně stručně jenom o historii a etice zásahu. Přelom 19. a 20. století nebyl pro polychromované sochy úplně šťastným obdobím, protože došlo k masivnímu
odstraňování těch vrstev. V případě třeba kamenných soch šlo hodně o důvody k odstraňování, byly hodně praktického rázu, protože nátěry, které byly na sochách po mnoho let od baroka třeba obnovovány a vytvořily vysoké souvrství a kámen pod tím chátral. Co se týče dřevěných soch, tak tam ty důvody k odstranění nebyly často až tak praktické, ale jednalo se zároveň o tehdejší dobový vkus, kdy se začaly oceňovat ty původní materiály. Jakože na začátku právě autoři třeba chtěli vytvořit dojem jiného materiálu, tak tady na přelomu toho 19. a 20. století začal trend, že se preferovaly ty sochy v tom původním materiálu. Chtěli být vidět stopy toho autora, toho řezbáře, sochaře, který to vytvořil, včetně těch stop třeba podlátu nebo tak. Takže často došlo k odstranění těch pozdějších, teda těch barevných vrstev, což trošku změnilo samozřejmě charakter toho díla, protože když byla ta díla tvořena, tak autor většinou počítal s tím, že budou povrchově upravena. My teda často dneska, když řekneme socha, tak si asi většina z vás vybaví spíš třeba sochu kamennou v tom vzhledu toho kamene. A tolik jakoby nejsme zvyklí na to, že by ty sochy byly barevně upravené až jako do nějaký iluzivní formy. Tak a na to navážu tím, že právě dlouho panoval ten trend odstraňování a i když pak bylo třeba v půlce jak bych to vysvětla. V půlce století ještě došlo k tomu, že zároveň o některých sochách, které byly dlouho zatřeny pod nějakou třeba monochromní úpravou, tedy jednobarevnou úpravou, a teď myslím třeba gotické sochy, tak se zjistilo, že právě mají pod těma souvrstvíma pozdějších nátěrů, že jsou dochované krásné, bohaté, plně barevné polychromie. A došlo k tomu, že byl tlak na to, aby se odstraňovaly tyhle pozdější nátěry a odhalovala se ta úplně nejstarší vrstva polychromie, abychom se tak říkajíc dostali k tomu jakoby autentickému vzhledu původní sochy, kdy ta polychromie koresponduje s tou sochou v době svého vzniku, což je něco, co my máme tendenci vnímat, že je ten autentický stav, to, co chceme vidět, protože autor to takhle vytvořil a je to ten důkaz, dokument té historie. To bude ještě chvíli teoretický. A často tedy docházelo k odstraňování na nejstarší vrstvu. V současnosti však ty trendy od tohohle odstraňování na úplně nejstarší vrstvu trochu ustupují, protože to sebou neslo několik rizik. Za prvé, jedním z důvodů, proč byly sochy v minulosti často přetírány, byl to, že ty nátěry předchozí už dožily, byly buď špinavé, nebo vyloženě poškozené, nebo se změnil vkus, takže vyloženě je třeba tehdy i odstranili, aby jim na to lépe chytal ten jakoby nový nátěr. A proto, když se za každou cenu odstraňovalo na nejstarší vrstvu, občas se stalo to, že ta nejstarší vrstva byla fragmentárně dochovaná, můžeme hovořit třeba o 10-15%, a v tu chvíli pro vás už není to tak vypovídající vlastně ten autentický vzhled a vy jako restaurátor musíte přistupovat k rozsáhlé retuši a už teda trošku ztrácíme. Není to teda nakonec tak historický dokument. Samozřejmě i jakoby z těch fragmentů zkušené oko dokáže do nějaké míry si představit tu původní barevnost, ale samozřejmě ve chvíli, kdy to odkryjete a máte 80% toho původního nátěru, tak je to úplně jiný příběh, než když tam máte 10 nebo 15%. A ještě teda samozřejmě taky záleží, kde ty zbytky jsou. Pokud třeba často se rozhodujeme, když jsou zachované inkarnátové plochy, to znamená plochy obličeje nebo rukou, tak samozřejmě je to jednodušší. To byly takový malířsky nejexponovanější místa. To je tam, kde ten malíř se, když dělal tu polychromii nebo štafíř, tak tam, kde se uplatnil třeba drapérie nebo zlacení, to už jsou takové jako řemeslnější místa. Takže tam, pokud najdete zachovaný inkarnát, tak třeba je to důvod pro to klidně to odkrýt. Naopak, pokud inkarnáty tělové vrstvy nejsou dochovány vůbec, tak je otázkou, jestli chcete
dělat odkryv a prezentovat teda nějaké torzo nebo se snažit se vžít do té tehdejší polychromie. Tak a teda proto jsme se zabývali ještě s mým kolegou a mým vedoucím Jakubem Ďoubalem, jestli lze nějak systematizovat ten přístup k tomu, když se dnes rozhodujeme u polychromované sochy, na jakou vrstvu budeme odkrývat a jestli vůbec budeme odkrývat, o co tím přijdeme, co získáme a jak se nějak rozhodnout. Vytvořili jsme tedy seznam kritérií, který nějakým způsobem koresponduje s jednotlivými kroky toho průzkumu. Vpravo můžete vidět jednotlivé kroky průzkumu, což je vstupní průzkum díla, podrobný neinvazivní restaurátorský průzkum. Tam bych se zastavila. Vstupní průzkum díla je něco, kde si uděláte obecnou představu o tom, co za dílo to je, odkud třeba takhle, ne odkud pochází, to je až v další části, ale kdo vám zadal to restaurování a v jakém je asi stavu a kondici. Podrobný neinvazivní restaurátorský průzkum zahrnuje vizuální průzkum, kdy teda se pokusíte i třeba pouhým okem odhadnout, kolik vrstev těch nátěrů na soše je. A pak je důležitá část, to je odběr vzorků a drobné sondy. V téhle části průzkumu vy už se dostáváte k tomu, že si můžete dozvědět nějakou rozsáhlejší informaci o těch vrstvách, které se na té soše nachází. Buď tedy odběrem vzorků, kdy se udělají mikroskopické nábrusy a vlastně v tom mikroskopu vy můžete vidět to souvrství a ověřit si teda, jaký počet vrstev se tam třeba nachází. A drobné sondy slouží k tomu, že někdy ten vzorek může být trošku matoucí v tom, že se vám tam ukáže, že třeba těch vrstev je tam hrozně moc, ale to neznamená, že jsou všechny ze stejné časové fáze. Tak ty drobné sondy dohromady s odběrem vzorku by vám měly pomoct udělat si přehled o tom, co se tam asi za vrstvy nachází. Ale teprve další krok, pásová sonda a větší sonda vám dovolují udělat si představu, jestli ta vrstva, na kterou se teda třeba rozhodnete odkrývat, je dobře zachovaná, jak asi vizuálně vypadá, protože z toho malého vzorku, jak jste mohli tady vidíte, to není pro vás úplně relevantní. Tady z toho si třeba nemůžete představit, jak asi to vypadá jako celek. Teprve u té větší sondy, já se podívám, jestli tam, jo, super. Teprve tady vlastně ten spodní obrázek, tam je ta malinká sonda, to je takhle na noze, tak tam vidíte, to je jenom malinký zjištění o barevnosti té vrstvy a tak. Tamhle už je třeba větší odhalená jedna ta fáze na tom horním obrázku, kde už teda vidíte, jaký má charakter ta vrstva. Ale, co jsme právě zjistili, tak stejně, když přijde na lámání chleba, tak 100% jistotu o tom, jak ta vrstva, na kterou odhalujete, vypadá a v jakém je stavu a kondici, máte teprve potom, co odhalíte celou tu jednu vrstvu. Proč je to tak důležité, proč to všechno systematizujeme, je to, že v restaurování z mnoha různých důvodů se prosazuje, aby zásahy byly reverzibilní. To znamená, že se můžete vrátit zpátky k tomu stavu, jak to vypadalo před tím restaurováním, aby materiály byly kompatibilní a tak. A vlastně problém polychromovaných soch je, že ten zásah nikdy nemůže být reverzibilní, protože pokud logicky nějakou vrstvu odstraníte, tak jste ji odstranili už navždycky. Nejde tam vrátit, je to definitivní rozhodnutí a vaši následovníci už s tím nebudou moc nic udělat. Proto by to rozhodnutí mělo být velice dobře vyargumentovaný a vy byste měli vědět, jestli jste si jistí, že jste teda něco nevratně odstranili. Tak, já už přistoupím k zásahu na soše Krista, kterou můžete vidět tamhle. Tak nějaké obecné informace, tím vždycky, jak jsem říkala, zásah začíná, tak socha byla z místního muzea a neměla určeného autora, nebyl známý autor, protože se patrně jedná o nějakou lidovou produkci a datace je určena jako počátek 20. století, ale tím, že není autor a tak je to hypoteticky čistě stylově
odvozená datace. Vždycky ještě se zabýváme tím, jestli už na dílech, která restaurujeme, byly někdy v minulosti provedeny nějaké zásahy, protože většinou, když byly provedeny restaurátorské zásahy, tak protože každý restaurátor musí odevzdávat dokumentaci po restaurování, tak máte třeba šanci k tomu něco zjistit. Tady na tom díle nebyl dokumentován žádný zásah, ale vzhledem k tomu, že bylo opatřováno těmi dalšími nátěry, tak nějaká údržba na něm proběhla, akorát teda se nejednalo o restaurování. Takže takhle dílo vypadalo před restaurováním. Zajímavý je tady v tom šeru, že nevím, jestli je úplně patrný ten rozdíl před a po restaurování, ale při nějakém bližším srovnání uvidíte, že tam došlo poměrně k výrazné změně. Nátěr, který byl proveden na soše jako poslední, byl takového umělého lesklého charakteru, bylo zcela zjevný, že se nejedná o původní vrstvu. Navíc byl proveden značně schematicky, nejednalo se o nějakou kvalitní malířskou úpravu. Dole můžete vidět fotku, nějakou dokumentaci prachového depozitu a toho právě zatření a zaslepení modelace. A nahoře, když si všimnete, já nevím, tady vlastně můžete třeba vidět, to je zbytek toho nátěru na tom kříži. Takže když ten člověk jakoby natíral sochu a kříž různýma barvama, tak vlastně se s tím nedal si s tím moc práci a vlastně zatřel i tou inkarnátovou barvou třeba ten kříž, což taky mimo jiný je třeba takový určitý znamení, že to možná nebylo provedeno zas tak kvalitně, jak bychom očekávali, že to byla taková jakoby zásah čistě ve smyslu údržby. Tak, tady vidíte, že, jak jsem říkala, že někdy podrobným vizuálním průzkumem se můžete dostat k informacím, ještě než na to dílo doslova jakoby sáhnete nějakýma invazivníma metodama, tak tam vlastně tady už prosvítá ta původní, nebo tam starší vrstva, jak to nebylo dokonale zatřené, takže už bez, sondy nebo odběru vzorků se dalo říct, že víme, že tam minimálně jsou 2 vrstvy. Tady jsou obrázky jednotlivých těch menších sond, tam vpravo už se teda jedná o větší sondu. Takže vždycky se vybírají místa k sondáži, samozřejmě v inkarnátu a v draperii, dělala jsem i sondy na kříži, na všech těch místech, kde předpokládáte, že bude nějaká různorodá barevnost. A takže tady vlastně sonda odhalila, že pod tou hnědou vrstvou umělého nátěru prosvítají zbytky zlacení a takové zelené vlastně pěkné barvy. Inkarnát působil, že vrstva je soudržná, kvalitní, ale zase jakoby kvalitnější než to, co je na té poslední fázi, ale nejde zároveň o nějakou velice jakoby ušlechtilou malbu. A vlastně v draperii, když jsem dělala sondu, tak se ukázalo, že zároveň se na díle, což nebylo na začátku úplně patrný okem, nachází ještě jedna nejstarší fáze, kterou bylo zlacení. Jednalo se teda o monochromní úpravu. A akorát, že zlacení bylo provedeno taky, řekla bych tak lidově, a nebylo v moc dobré kondici. Tady vidíte vlastně odhalenou tu druhou vrstvu inkarnátu. Teď jakoby tady na té fotce si myslím, že je patrné, jak moc rozdílná ta barevnost je. Tam třeba když se vrátíme zpátky, tak tady není to tak zřejmý, ale tady v tom jakoby porovnání ta barevnost je o hodně jiná. Tak jo, to jsem nechtěla tohle. Ještě zůstanu tady. Takže tady v té fázi vlastně po provedení těch sond jsem stála před rozhodnutím, na kterou vrstvu to budu odkrývat. A nakonec jsme se dohodli i s investorem, že to odkryjeme právě jenom o
jednu fázi, protože to zlacení, jak jsem říkala předtím, nebylo v dobré kondici. A přesně by hrozilo to, že bychom odkryli to na nejstarší vrstvu, která sice teda byla monochromní, tudíž obě ty pozdější vrstvy posouvaly význam toho díla ve smyslu, že změnili ten původní koncept toho autora, který to pojednal monochromně, a vlastně my tady prezentujeme polychromní fázi. Ale zároveň riziko toho odkryvu bylo příliš velké a asi bychom došli k nějaký velice fragmentárnímu vzhledu, který by byl odkryt na tom zlacení. Takže bylo přistoupeno k zásahu s tím, že jsme odkrývali na druhou vrstvu a použit byl ultrazvukový skalpel Sonokraft ST360, právě proto, jak zmiňovala kolegyně, že je to velice citlivá metoda, která vám umožňuje odkrýt dobře, oddělit od sebe ty vrstvy, odkrýt to přesně na tu vrstvu, kterou chcete. Vždycky problém u těch polychromií, když dojde k tomu odkryvu, je, abyste odkryli vše do jedné časové fáze. To riziko toho, že budete prezentovat nějaké různé fáze a nebudete si jistí, která je prostě vysoké, a proto i ta metoda odkryvu by měla být dostatečně kontrolovatelná a citlivá, abyste si mohli být jistí tím zásahem. Tady je znovu srovnání po nějaké větší, abych tak řekla, sondě, nebo už přesně tak, jak to vypadá. A mě teda trošku tam vypadla jedna fotka z toho UVčka, ale to nevadí. Tak to ještě řeknu. Současně během toho průzkumu jsem ještě udělala průzkum v UV světle, kde bylo dobře patrné, ta nejmladší fáze luminovala výrazně jinak než ta starší fáze, takže tam byla ta kontrolovatelnost toho zásahu, že odkrýváte opravdu to, co chcete, vysoká. Takže to celou dobu ještě probíhala ta kontrola. Tady už je vlastně odkrytá částečně ta drapérie, kde je vidět, že nakonec se vlastně v té drapérii nacházela ještě jedna mezifáze, která nikde jinde nebyla, což mohla být třeba nějaká částečná oprava, protože jinak ta nejmladší fáze vlastně respektovala ten barevný rozvrh té fáze předtím, takže to odpovídalo. Víte, že je to taky jakoby modré, ten odstín je jiný, ale dodržel ten pozdější autor nebo opravář vlastně ten barevný rozvrh. Tak, tady už je srovnání stavu před snímáním, teda stavu před restaurováním, a vpravo vidíte ne stav po restaurování, ale stav po odkrytí. To znamená stav ještě před retuší. Tohle je vždycky nejdůležitější část, kdy to opravdu musíte vyfotit, protože to je v podstatě to dílo je v tu chvíli nahý, odhalený. Vy se teda díváte na měli byste se dívat na nějakou ucelenou fázi, což je v nějakém smyslu jakoby autentický pohled na tu věc. A tady ještě máme tady jsem ještě dala srovnání taky před a po odkryvu. Vidíte, jak ta nejmladší fáze opravdu znehodnocovala to dílo esteticky, a protože nejenom, že zaslepovala modelaci, ale vlastně tohle je mnohem takový jakoby bohatší, ušlechtilejší, barevně sympatičtější malířské pojednání.
Tady už je to čistě restaurátorský zásah, kdy byly doplněny nějaké tvarové nedostatky, jak ve hmotě, tak v té barevné vrstvě a použila jsem křídový želatinový tmel. Tady vlastně můžete vidět jedno místo focené, takže tady je fotka po odkryvu, fotka po tmelení, teda po tvarovém scelení a fotka po retuši už. Tady ještě srovnání zase před odkryvem, před restaurováním, po restaurování v nějakém detailu. A tohle už je poslední slide. A kde máte teda ještě jednou srovnané celky fotografií před restaurováním, po odkryvu a po finální retuši, kde vlastně tou retuší se snažíte scelit vizuálně to dílo, doplnit tu vrstvu, na kterou jste to odkryli, i když byla zachovaná v nějakém jakoby vysokém procentu, tady řekněme třeba 70%, tak samozřejmě tam došlo k nějakým, chyběly tam nějaké části a ty se vlastně doplní tou barevnou retuší, která je reverzibilní a tudíž ji můžete opět odstranit. A jde teda pro diváka vizuální sjednocení, ale pro dílo není to posunuto. Děkuji za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak určitě se můžeme vrátit.